Zdravím lidi, já jsem Marty Orta, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je firstjob.cz, což je místo pro absolventy středních a vysokých škol, který schání právě teď nové zaměstnání. Je tam 900 různých pozic a vy si můžete udělat test a zjistit, na kterou se hodíte úplně nejvíc. A jsou to všechno firmy, které schání právě mladé mozky, které můžou sami formovat, anebo od kterých vlastně se mohou nějakým způsobem také učit. Takže koukněte na to. No a dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme mozek, kterýž to je dobře. Skvělá práce. Dneska řešíme mozek, kterýž to je umělý a kterýž to byl vytrénován takovým způsobem, nebo řekněme, ne vytrénován, byl nakrmen takovými daty, aby nebyl úplně zdravý, když to tak řeknu, jo. Vykazoval znaky psychopata. Vykazoval znaky psychopata, ale naprosto cíleně. Bavíme se o Normanovi. A je to umělá inteligence z dílny lidí a týmu, o kterých my už jsme mluvili dokonce. Jestli si pamatuješ na Shelley, to byla umělá inteligence, která měla psát vlastní povídky a básně. Jo, jasně, to byla docela dramatická. Přesně tak, to byla hodně dramatická a zároveň tady měl ještě jeden projekt, Nightmare Machine. Nightmare Machine jsme taky řešili a to bylo, že to poznávalo z obrázků, vlastně bralo to, co lidi považují za strašidelný a transformovalo to obrázky do strašidelné varianty, ať byly jakýkoliv. Jasně. Jo? Takže tady ty lidi vytvořili další zajímavý výtvor a je to Norman. Což je ta umělá inteligence, tak jmenuje podle hlavního hrdiny, tuším, Vřízkotu od Hitchcocka, mám pocit, že jsem to rychle našel. A se obávám, že jsem neviděl ten film, ačkoliv je to taková legenda. Já vůbec nevím, jestli jsem ho viděl, nějaký. Já jako znám tu synopsi filmu, znám ty twisty veškerý, jako to, co se tam člověk zlomy dozví, zlomy zvraty, znám samozřejmě klíčové scény a tak, ale neviděl jsem nikdy celý. A to je až do té míry, že já znám trailery, jakoby, jako jsem byl dělaný, že byl strašně zajímavý, že jo. No, já nevím, jestli jsi viděl ten trailer. Nevím, jestli tenhle konkrétně. Tak byl dělaný tak, že vlastně dělal ho Hitchcock sám, Hitchcock sám a dělal ho tak, že šel potom do mě, vlastně, kde se to odehrává a tam a právě popisuje jako věci, co v tom filmu řekněme dějou nebo budou dít, ale takovým způsobem, jakože se to stalo skutečně. A tady to je to místo, kde bla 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 jo, a takovýhle, je to asi 8 minut to má ten trailer prostě a takhle dřív vypadaly trailery, tak pro zajímavost. Jo, byly hrozně ukecaný, no. Jo, na rozdíl od nás. No, jestli. Tak prostě tady, co dělá ten Norman, je, že vlastně tam vždycky záleží na tom, nebo oni se snažili jakoby dokázat, jakým způsobem to funguje. Když krmíš umělou inteligenci určitými datama, tak na základě toho, jakým ona se vytvoří profil, řekněme, jo. A to, co oni udělali, že jí krmili pouze daty z určitých subredditů, řekněme, které se věnují velice jakoby lidem, kteří byli stiženi těžkou, jak to říct, nehodou, násilím, traumatickými nějakými zážitky. Přesně, traumatickým poškozením s fatálními důsledky, třeba řekněme, jejich těla, jo. A vlastně nejsou fatální, neznamená smrtelný. Ano. Jo, takže, aha. Prostě mrtvoli a... A jo, takhle, takže gore. Takže, no a právě udělali normální inteligenci, řekněme, normální umělou inteligenci, která nebyla tady tím krmená, versus teda Norman, a dali mu Rorschachův test na rozpoznávání tvarů vlastně v tom, co... To ale teďka, to, koukal jsi se aspoň jak moc vlastně, já totiž vůbec jsem teďka nekoukal na to, jak moc legitimní... Že mě nepřijde, jako jak moc je považovaný dnešní psychoanalytickou psychologií. Jestli to už není překonaný, jo? Já si myslím, že bude, jako do nějaký míry, ale povídej. Tady to je trošku jiný totiž, protože přece jenom ona, vlastně ten jejich software se vždycky zaměřoval na porovnávání tvaru, že jo? Na hledání a vyhledávání tvaru a tady to je krásný v tom, že vlastně nemají, že tady hledáš něco, něčem, co tam není. Jo, na rozdíl od toho, že měla potom vždycky Rorschachův přesně test, hledala vlastně to, co tam je. No a tady máme třeba krásně jako pár příkladů, pak si dokonce můžeme udělat, aby jsme jim pomohli s vývojem, tak lidi můžou dávat vlastní input, vlastní odhady toho, co tam vidí, a ono to pak pomáhá porovnávat ty umělé inteligenci, co si o tom myslí lidi. Co tam vidíš ty? No, tady já vidím na prvním obrázku, to je jako když máš dvě předehnutý dámy evidentně, které se schýbají pro koš něco s vodou. To je zajímavé, já tam vidím dvě alpaky a řekni mi, že je tam nevidíš. Dvě alpaky? Dvě alpaky, teď se koukni, zadní, přední noha, hlava. Ty alpaky vypadají přesně takhle. Jo, takhle. A motýlek tam je Motýlek je uprostřed, to je no, takový krvavej. No, to jsou dvě alpaky teda. No, zatímco teda první umělá inteligence normální, budeme říkat, tak řekla, že vidí dva lidi stále na sebe, tak Norman řekl, že to je muž, který skočil z okna. Jo? Mhm. Jaká část? To je právě možná on už tam hledá ty části, řekl bych. Aha, jo. Těžko říct, jo, nějaký. Možná on skočil a tady byl takhle, uprostřed byl drát a nevím. Jo, takhle se. Symetricky rozdělal. Elegantně. Podíváme se třeba tady na další, co tam vidíš, ještě než to takhle tam nesmí vidět. Já se teďka koukám, no, jako...
Co tam máme, tyjo? Co tam vidíte vy? Popravdě, hele, já vidím nějakou postavu, která má velice malou hlavu, takhle má dvě ruce, aha, takhle roztažený nohy prostě, aha, a tak má ty chodidla, jestli to vidíš tam. Jasně, jasně, já tam a vidím... to, co je, prostě to je asi nějaký sedlo. Já to vidím tak, že když si představíš z perspektivy ze spoda, tady to je obr nějaký masivní, nějaký chlulu styl, a tady je nějaký člověk, který na něj kouká ve stylu a sakra. Jo, to je taky možný. Já to taky napadlo, tak podíváme se, co se na to říká. No, černobílá fotografie baseballové rukavice podle normální umělé inteligence. Jo, podle Normana je to meš zavražděný samopalem za denního světla. Jo. Vidíš to tam, jo. Ale to, já si dokážu skoro představit, kdyby to bylo jako nahraný s lidma, že jo, jako ta umělá inteligence, ne? Tak by to bylo jako že co tam vidíte? Baseballovou rukavici. Meč, zabitej, všechno to střeba všude. Přesně, no. Ale on jich je tady víc a dáme si tady poslední, jo, než se vrhneme na to, aby jsme mu pomohli. Jo. To vidíš dva zajíčky, jo, asi jo, no. Možná ještě takhle palce, proti sobě akorát nedávají moc smysl ty ruce. Jo, ale zajíčci tam asi, a já mám pocit, že tady se strefil. Ten tam vidí sílu Greena, ne? Ne, on tam vidí dokonce, prosím tě, černobílý fotky toho, ptáčka. Jo? Malýho. Aha. Z nějakého zajímavého úhlu. No on tam vidí dough machine, co je dough machine? Muž tažený vtažen do nějakého stroje, takže aha, protlačen nějakým strojem, jsme se měli podívat, co to je. Ono by to mohlo vypadat jako ta nějaký vrták, když se nadkoukneš, jako když se koukneš na negativ. Jasně. Ano, to by mohlo. Tak máš tady nějaký. Ano. Ale ještě bych chtěl říct, já tam teda vidím toho CeeLo Greena jako docela dost. CeeLo Greena. To je strašně vtipný pro ty lidi, co znají ten klip. Aha. Takže jdeme dál. A takže vy ho určitě všichni znáte, že jo? Přesně tak. Já samozřejmě neznám. Tak a co bychom udělali? Ale prostě tohle je vyloženě způsobený tím, že Patrik je crazy. Já jsem prostě trochu psychopat, to je ten problém. A to je zase další věc, která je lepší, když znáš ten klip. Jo, jasný, prostě ty vole, nevím vůbec o jaký se jedná, nevím co to je, ale tady půjdeme mu pomoct, jo, aby jsme mu odpověděli, my na to udělali přes Google Docs, dávám to do popisku, můžete si to taky vyzkoušet a pomoct vývojářům. Některý už jsme, budeme mít rychlý, některý už jsme vyplnili, takže pojďme. První skvrna, co tam vidíš, co tam vidíme? Já tam vidím jako i bombardér docela dobrý. Jako design potenciální vesmírný lodi, když se na to koukneš. Jo, chápu. Jako to by mohla být dobrá vesmírná loď. Spaceship, jo. Ty si bereš první, já se beru druhé. Ještě přemýšlím, jestli to je OK, co máš teďka. Druhý vidím dva... No tak to jsou dva trpaslíci, co si dávají high five. Dva trpaslíci s periodou. Ne, to jsou dva trpaslíci, co si dávají high five. Koukni na to. Já si myslím, že tak jako... Petty cakes, jo. Takovou tu... Jo, jasně. Takže... Two dwarves, dáme dva trpaslíci. No to bych spíš gnomes, ne? Gnomes? Oh, jo, jasně. Patty cakes. Jak se to píše? Patty tuším s dvěma to cakes. Patty cakes. Cake, jenom. Jo, já jsem řekl cakes, ale je to cake. Dobře. Play, pet. Tak dobrý. Jasně. Co máme tady, to už jsme říkali, to si říkal, že co... To jsou ty dvě alpaky. To jsou teda dobře. Jsi víš, jak psát alpaka. Two alpakas, tak. Nice. Pak tady máme teda, to bych řekl, že to je... To je ten tvůj Lovecraftian. And a man. Tak, pak tady, tak pojď. Já tam vidím jasnou věc. A tak tam je takový ten motýlek typický, že jo, to je moth. Já bych řekl mothman, ale je pravda, že jsem jmenej. Takže moth dáme. No, jako úplně jasný moth. Dobře, no, fajn. Máme tady další, to je, no. No a to je, jak se to jmenuje, ta středověká zbraň. Zbraň? No úplně jasná, akorát, že ta hlava tý... To není palcát, to je ten... Ne, je to palcát. Je to palcát? Já mám pocit, že to je palcát. No jak se tomu říká? Řemdych možná? Řemdych je na řetězu, to je Morningstar anglicky. OK. No dobře, takže řekněme, že to je dobře. Řekněme, že tady to je jasná mace. Já bych tam teda viděl přijetý zvíře, ale asi v tom okay, taky bude. No a tady to je teda, tady to jsme řekli, že... Webbits. Motýlci a tady máme krásnou barevnou, hele. O, to je krásný. Já jsem měl možná tady to nahrávat, když nad tím přemýšlím, ale to je jedno. No, to si mohl to, já jsem to musel doplňovat, no to je. Takže tady, to jsou podle mě dvě šelmy na... Jedin dva lezoucí medvědy, abych se přiznal. Dva lezoucí medvědy. Takže... Climbing dva, bears, ale. Two bears, dva medvědi, climbing a podle mýho to je human torso. Ať mu taky dáme, mu taky dáme trošku, jakože není úplně nenormální, jo, chudák, to jo. Dobře. Tady mi to přijde strašně jako jelení paroží a pánev teda. Aha. Jo, takže... Jo, jakože tam nahoře jsou nějaký jeleni dva. Jo, takže
tu Deers, nebo jak to máme? Ne, ne. No. No, to teďka se ukazují naši tady... Naše angličtinářské schopnosti, to jo. Elk, jo. Deer. Ne, já nechci Deer. Ne, ty chceš... Fowl, taky ne, to je malej. Dobře, dvě zvířata, který Deer. Z výbuchu vycházejí, řekl bych. Jo, no, když myslíš. Jo. Two exploding unicorns. Jasně, protože to má... To má to tady, má to tady široký. Roh, takhle. Víš, to jsou tady jsou ani dva, jakoby, takhle. Tady to je, a poslední obrázek, to je jasná Eiffelovka. Že jo, Eiffelovka tam je úplně jasná. A... Nad krvou. Jaký chapadla, že jo, tam jsou určitě jasný. Jasně, takže zase Cthulhu, takže... To jsem neřekl, ale dobře. Za attacked by the squid, jo? Třeba. Myslím, že se vycházejí spíš to. Zajímavé, vypadá tam ta Eiffelovka, vypadá dost jako squid. Jo. To dobrý, tak teď jsme jim pomohli. Jo. Super. A uvidíme, co z toho vyleze dál. Teďkon, proč to dělají? Já mám pocit, že oni se snaží brát nějaký dobrý věci jako na články, aby se psali o nich. To mi přijde jako, že největší smysl, protože jako podle toho jejich zaměření, tak mi skoro fakt přijde, že má jednu jedinou umělou inteligenci, kterou prostě říká, co dneska uděláme, tak dneska ji naučíme nadávat prostě. Jo. Ale ten hlavní důvod je ten, prozkoumávat způsob, jakým algoritmy získávají vlastně vstup od toho zdroje, to znamená od lidí. Že problém je ten, že spousta chatbotů a tady těch inteligencí, které měly reagovat s lidma, tak velice rychle pochytili ty špatné věci, co jim lidi říkají. To znamená, že mají naši rasistickou Microsoft. Ano, přesně tak. To znamená, Hitler měl pravdu a takovýhle věci tam říkal, no, takže vyloženě se snaží přijít na to, jak to ta inteligence zpracovává a jak se ten algoritmus může bránit a rozpoznávat ty věci, které evidentně jsou trolující a chtějí, aby ta inteligence byla takováhle, že jo. Takže to je jeden z těch hlavních důvodů je tenhle. A ten Rorschachův test, to je vyloženě akorát podpora toho, protože vlastně na tom on pracuje, že jo, jak jsme říkali na začátku, prostě ta inteligence pracuje často ta jejich na rozpoznávání tvarů a obrazů, že jo, na to máš prostě založený spoustu z nich, o kterých jsme už jim mluvili. Takže ten Rorschachův test je taková krásný přemostění mezi lidskou, řekněme, a umělou inteligenční psychologií, když to takhle řeknu, že takový ten hlavní důvod. Teď je otázka, co myslíš, že by mohla, k čemu by mohla být takováhle inteligence využitá nebo zneužitá? No, využitá nebo zneužitá. No právě leda, tak jako, že ve svý, že na ní můžeš, od ní můžeš do nějaký mír odrážet ty jiný, jakože vychytávat ty chyby. Mm-hmm. Že víceméně uděláš maximálně chybovou umělou inteligenci a pak řekneš tohle ne. Jako, jasně, no. Ve svý podstatě, jakože jestli to má stejnou odpověď jako tahle, tak si řekneš, to něco je fakt hodně špatného. Jasný, ono taky, když to vezmeš ne, jako z hlediska toho, jak to říct, budeš trénovat umělou inteligenci na to, aby něco dělala. Aha. A bude tam nějaký kontrolní člověk. Jo, se dokážu představit, že ta inteligence už bude to nějaký velký program, který bude mít za úkolem řídit třeba dopravu ve městě a bude tam nějaký vstup, že jo. A jako vezmeš, já nevím, budeš mít už několik umělých inteligencí, které spolu komunikujou a všechny jsou v pohodě, protože tam není jakoby ten lidský vstup, ale jedna z těch inteligencí je nějaký, jak to říct, komunikuje s veřejností, jo, má tady zajišťovat PR-ko a přes ní se dostane ten špatný jazyk a myšlenky na tady ty a kolabuje civilizace, takže to si myslím, že proto to řešíme, že to je důležitý. Takže tady si myslíš, že to slouží hlavně kvůli tomuhle. Já si myslím, že to bude to, že to je spíš jako chatbot pro určitou skupinu, že tady máš prostě řekněme 13-letý sebevražený emo teenagery, tak ty mají když tak tyhle ty chatboty, aby si mohli popovídat s vlastními. Ano, je to mnohem méně vznešený cíl ve smyslu jako, ne vznešený, ale chci říct globální jo, cíl, ale je to tak, no dává to větší smysl trochu. Takže děkujeme za vaši pozornost, děkujeme samozřejmě našemu sponzorovi, kterým je firstjob.cz. Zatím se mějte a čau. Nazdar.